zaostřit. Dobrý. Hus, dorazili jsme do Brna konečně. Nějaký plán, co je? Tak, Garfon je přihlášený... Já mám vlastně navigaci. Jo, má navigaci. Garfon je přihlášený na speedrun. Já jsem ve finále. No. Já se zkusím kvalifikovat na ten speed taky na místě, možná i na skill. Ale asi se mi to nepovede, protože mám furt nějaký problémy s kotníkem. Mám asi dva obvazy, jednu stahovačku, takže už škrtím, co to půjde a snad nebude moc provokovat. No. No jak podle mě v tom, třeba v tom skillu budou takové věci, které jsem v životě nedělal. Jsme tady. Yeah, maybe I'm crazy, but don't try to save me, cause I've never felt so alive. Tak jsme se převlíkli. Já mám nohu jak bambuly, ale nevím, jestli je jako lepší, aby mě bolel ten kotník jako sám o sobě, nebo kvůli tomu, že mám úplně uškrcený. Kdybyste to viděli, tak 90% toho, co si koupil, tak je pečivo, jsou rohlíky, housky, dva se jíli. No, pečivo gang. Vůbec nevím, jak to bude probíhat. Přihlásil jsem se teda na skill i speed kvalifikaci. Já předpokládám, že něco dám a aspoň to zkusím, když jsem tady. Tak já vás tady všichni vítám. Vítám vás v Brněnský Emotion Academy na Imagonu. Kámo, já budu rád, že jsem pod 15. Prostě to zkusíš, vole. No, nic nejde, vole. Zkusím, no. Pojď. Co? Kámo, jako dva po sobě, já mám pod 10. Jasně srovnal a venda, kámo, ale... No. Kolik si tam dostanu? 4 nebo 3? 4. Stand up.
tohleto probíhání a tamhle. Zkoušel jsem asi 4 způsoby, jak to proběhnout a prostě nikde nevychází kroky. Pak ty vole, nevím, jak se mám dostat tak rychle na tohle. Nevím, prostě to tam napal, nějak to dopadne. Jestli pak budu chtít tu opravu, ne? Ne, ne. Myslím, že to bude jedno stejně, ale... Ale hlavně nezmatkuj. Hlavně nezmatkuj, to je to nejdůležitější. Radši to ti pomalejc, než zmatkovat. Ale prostě pál to tam, co nejvíc můžeš. A ten Kong fakt pomáhá tím okýnkem. Jo? OK, no. Hey, yo! Mezitím dáme na vás. Co? Hora? Fakt? Jo, to ani nebylo, že ber. Co jsi neotřel boty, vole? To jsem se bál právě. Půjdeš znova? Jo, půjdu. Teď to dáš jak nic. Neboj. Pora. Yes. To tam. Co mám dělat vůbec? Úplně zapomněl, co jsme na cviky. Venda z toho má třeba největší prdel, vole. Kdo? Venda. Z čeho? No z tohohle všeho. Že jo? No, to je hrozně zajímavé. Když jsem to chtěl malkým. Po 14, jako. Pora. Ever since you fucked up, haven't made a sound.
Teď probíhá příprava na ostrý speed a je to takovýhle hnusný skok. Vyjíždíte tudy, přes tohle, tady je jedna díra, druhá díra a ještě tamhle zítko. To začíná tam, jak jsou oni, jo? Takže začátek je tam, tudy, to je blázen. Ty vole, tam jsou raily, ale, chápeš? Konga, kámo, to je úplně nejhorší. To je fakt hnus tohle ten skok. Musíš no. Tak krejna tam dáš určitě. Fakt ti to nezávidím. Včera jsem zkoušel kompreso, jenom z toho jakoby z druhé strany sem. A bylo to fakt hrůzný. Ta výška dolů jako fakt je ošklivá. A ten propad dolů druhej. Jako tam je tak metr výška a pak je tam znova jako zem, ale... Třeba to není nic moc. Hala už je připravená, otevřela se brána, přišli první diváci a teď budou junioři a holky na speed. Garfon se ještě připravuje, ale už se musí opustit dráha, aby se mohlo rozjet ta soutěž.
nemůže běžet tam, kde teď stojí, musí proběhnout přes ty trámy jakoby, a pak přes tu tyč. No, tuhle Enduro bude asi nejrychlejší, no. Ten Lazy je hrozně pomalej, tak je to Lazy, že jo. Yes. Yes, pojď a strajda. No to vidíš, Ronald Crane, tam dáš toho prece úplně v pohodě. To je skoro stejně rychlý jak ten Kong, no. A taky to není celá dráha, musíš jo, zaběhnout dobře ten zbytek. Ty běžíš vlastně tam, kde začíná ta první, ne? Trať. Myslíš, že by se bere hodně času, když skočím na zem. A nešlo by to jenom stridem na to? Jo, to jako asi bude v pohodě. Takže jako první se poběží speed, tam jsou dvě dráhy. Ta první je vlastně to samé, co se běželo jako kvalifikace, to, co jsem běžel i já. A ta druhá je vlastně skoro to samé, ale pospátku. Ale je tam právě ten nechutný Kong uprostřed, který jste viděli. Nebo Kong prostě ta mezera mezi tou hlavní takovou bránou, co tady je. Za chvilku to začne, teď si měli lidi, co se účastní stylu, vybrat písničku, kterou si chcou pustit do ty C-liney. Budeme mít tři soutěžní kategorie. Style, speed a skill. Začneme skillem, budeme následovat speedem a potom budeme na style. Garfon jde na to, držíme palce. Pojď.
ucítila a vypadá to. Když jsi to měl všechno, Andre, za skvělo. Jáš si to s námi, jsou lidé.